Krásný úterní večer, vážení přátelé, a ač jsem teda, musím říct, už poměrně dost unavený, tak ale je potřeba vysílat a je potřeba vám říct pár informací, které jsem se dozvěděl, když jsem se dneska vrátil z Prahy. A už v tom průběhu jste mi posílali některé informace a do toho se ještě zamotaly další informace. A já k tomu musím zaujmout nějaká stanoviska, protože demokracie v České republice je spíše demokraturou. To víme, to říkával Karel Kryl a měl pravdu. A myslím si, že i ten největší optimista musí vidět, že tu pravdu měl. Ale já k tomu jenom dodám, že už i ta demokratura má rakovinu a léčba je chemoterapii nebo radioterapii, podle toho, kde je ložisko, a tady to ložisko té rakoviny naší demokratury je naprosto jasné a je to ve vládě pětidemolice, která tady odsuzuje lidi jak na běžícím pásu, jak politické procesy, zatím teda ještě nemučí, zatím ještě nejsou pracovní tábory, ale dávám tam právě zatím. Co mě teda dneska totálně dorazilo, tak je to, že pan Roman Kirsch přišel na 3 měsíce o možnost skládání videa, nebo videí v plurálu, v množném čísle na YouTube. A já vám tady přečtu jeho prohlášení, protože mi to přijde úplně neskutečný. Vážení přátelé, tak právě teď byl můj kanál zablokován pro vkládání nových videí. Důvod je opravdu zajímavý. Zveřejnění videa o násilné zločinecké organizaci v uvozovkách, pomlčka ruských Wagnerovcích ve videu, zase v uvozovkách šéf Wagnerovců říká Zelenskému, aby opustil obklíčený Bachmut, přitom jde pouze o překlad ze zahraničního serveru. Indický originál ale nechává český cenzor YouTube bez povšimnutí. Jak vidno, indická demokracie s tímto tématem nemá problém. Ale ta naše takzvaná demokracie v uvozovkách ano. A to tenhle podělaný stát pořád vykřikuje do světa, jak tady máme demokraticky zajištěna ústavní práva, včetně svobody slova, a nemáme tu žádnou cenzuru. Tak se s vámi loučím zřejmě na 3 měsíce. Mějte se a užívejte si téhle rozvinuté fialovské diktatury. Informace o nacistickém praporu Azov zřejmě na indexu nejsou. Přeji hodně štěstí a nashledanou v lepších časech a v jiné zemi. Ministr obrany Ruska Sergej Šojgu navštívil přístav Mariupol, o které probíhaly, a teď tady vlastně jde o to poslední video, které bylo zveřejněno dneska ráno nebo v dopoledních hodinách. A já teda musím říct, že mě to úplně dostalo, protože pana Romana Kirsche si hluboce vážím a ty jeho překlady se mi moc líbí, protože to je jeden z mála lidí, který to skutečně překládá a je vidět, že tomu jazyku perfektně rozumí, to znamená angličtině, protože ty jeho překlady mají skutečně hlavu a patu a není to někde z překladače, jak tady předvádí některé jiné kanály, které nebudu jmenovat. Každopádně tohle je věc, která mě teda totálně dožrala. A k tomu se pojí další věc, a to je ta, že disident Slávek Popelka znovu odsouzen totalitním režimem s totalitní kontinuitou. Současný demokratický soud v České republice navázal na soud komunistického režimu před listopadem roku 1989, a jako přitěžující okolnost při svém rozsudku nad známým disidentem Slávkem Popelkou označil rozhodnutí Městského soudu v Brně ze dne 4.4.1989, ve kterém byl odsouzen za šíření letáků, svolávání demonstrací, za výzvu k demisi KSČ a výzvu k založení strany Zelených. Přitěžující okolnosti tedy je boj proti komunistickému totalitnímu režimu. Právník dr. Norbert Naxera ve svém vyjádření uvádí,
Známý disident Slávek Popelka byl nepravomocně odsouzen obvodním soudem pro Prahu 1 za to, že chtěl z budovy Národního muzea strhnout UA vlajku. Za to dostal trest odnětí svobody na 6 měsíců s podmíněným odkladem na 18 měsíců. Rozsudek s vymazanými osobními údaji se souhlasem Slávka Popelky můžete stáhnout zde v odkazu. To je prostě neskutečný. To je neuvěřitelný. Když si k tomu vemete ještě doktora Skálu, který dostal maximální možný nepodmíněný trest, který je u nás možný, to znamená s odkladem na 5 let. A k tomu si vemete informaci, o které jsem zde dnes ve večerních zprávách hovořil. A to je na facebookové stránce akce se nyní objevil příspěvek s omluvou a informací o změně názvu akce na Ukrainian Party, ukrajinská party, podepsaný bez jmen organizátorkami akce. Omlouváme se všem, kterých se původní název dotkl, jde tady o tu Bandera Party a naprosto nechutně v ulici Lidické 33 v Plzni, kdy se o to začal zajímat primátor a podali několik lidí a organizací trestní oznámení. A teď poslouchejte ten výsměch. Neuvědomili jsme si, jak velké emoce osoba Stepana Bandery v české společnosti vyvolává. My ho vnímáme jako bojovníka za samostatnou a demokratickou Ukrajinu proti stalinské sovětské diktatuře a vězně zatčeného nacistickým gestapem. Nemůžeme ale opomíjet i jeho stinnou stránku a otřesné činy některých jeho následovníků, uvádí se v prohlášení. Takže toto uvidíte, že bude odloženo. Takže abychom si to volně přeložili. Tito výrostci ze země, o které se nemůže už ani hovořit, si tady pořádají veselé Bandera Party, na které jsou Schwarzesrot vlajky pravého prostoru a Azovu, Černé slunce, SS pod Stříškou a tak dále. A je to v pohodě, teď se omluví, vlastně nic se neděje a uvidíte, že to policie odloží. Nevěřím tomu, že tam kdokoliv z nich dostane byt jenom podmínku. A do toho tady máme tyto procesy s lidmi, kteří se snaží bojovat proti této demokratuře a mezi ně se zařadí jistě i Ladislav Vrábel, to prostě je jasně už dané, to už v podstatě je odsouzen ten člověk a jako pohoda. A do toho další zpráva, že premiér této země si nechá od žalobce, dá si s ním osobní schůzku a nechá si od něj z probíhajícího živého spisu vytáhnout informace na budoucího ministra Hladíka. To je neuvěřitelný. A mě by zajímalo, jak dlouho tohleto, přátelé, ještě budeme trpět. To by mě opravdu zajímalo, co se musí stát, abychom se konečně zvedli, přestali plivat na jednoho nebo na druhého, Láďa, Jindra a tak dále. A kdy konečně v jednom šiku společně půjdeme bojovat proti fašizaci společnosti a proti bezpráví, které se děje lidem, kteří za minulého režimu bojovali proti systému a byli za to perzekuováni. A teď jsou úplně stejně perzekuováni nynějším systémem, který si hraje na systém demokratický. Tak to je taková řečnická otázka. Vážení přátelé, nebudu to více protahovat, nechám to tady na diskuzi, prosím o diskuzi věcnou a slušnou a jsem zvědavý, jak dlouho si toto všechno necháme ještě líbit. Pozdravuji všechny, pozdravuji pana Popelku, pozdravuji pana Vrábela, pozdravuji pana Kirše a pozdravuji i pana doktora Skálu a ostatní a pevně věřím, že tohleto brzy skončí a že se začneme chovat tak, jako jsme se chovali v 90. letech, kdy tady byla skutečná demokracie a ne ještě demokratura, o které Karel Kryl hovořil. Vážení přátelé, dobrou noc.